Ja, už pivá, nekoukejte na ní. Jeno. Koukej. Ser, já to ty debila. Nevím, jsme. To je karbonáte. Oh, hala, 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 hala. Já jim vidím, má to cítil. Měl dotaz. Ano. Sice také blbej, ale dotaz. Povídejte. Cvičím tak půl roku. No. A včera jsem se dozvěděl od kluku, že beru nějaký testák a chci se to, co to je. To jsou steroidy, které jsou nelegální. Aha, takže se vlastně nepohybuju vůbec v České republice, nebo jak to je? Já tohle nevím, ale jako vždycky, když si to někde koupíte, tak je to nelegální, takže... Takže asi tak. Bych to moc asi neriskovala, jako ono to i v něčí zdraví, takže... Ne, já jsem to jenom slyšel, jak jsem se přišel zeptat, protože mi to přišlo lepší se zeptat, než to použít a pak vědět, co to dělá. Tak jo, děkuju. Prosím. A sluší vám to mimochodem. Jo, jo. Tyvo. Jdem do ringu. Ty mohl se báčit. Já mu ne, na Facebooku. Ochu, dej mi ty kouta. Jo, jak jde to to? Pety army, kudu s Petou. Petyho cesta. Michala cesta. Dělej vole, díš. Dobrý den. Třeba z Mrzku. Jestli nějakou, co je sladká, třeba jako vy, co mi doporučíte? Nebo nechám vaše chutě na to, aby pracovali, já si dám pode vás. Na bílé nechám mango, ale to naberu všechno z toho skrutí, ale melón je dobrý, borůvka je dobrá a citrón je květky seliš. Jo, tak já si dám třeba, nevím, ten melón a ten citrón. Neklínku do klínku. Ty si něco dáš? Ne, ne, ne. Je to všechno? Jo. Myslíš, že jim tam málo? Tak je má přijít, než jsem odvedla. Ještě si to zvukla jinak prosím. Ještě 100 třeba. Co máte? Tak, to máte za test dneska. Fakt ale, jako se vážně. Já už musím prý dneska. Dneska je tady vedro. Dneska je tady vedro. A to je to dneska. Děkuju moc krát. Já děkuju. Není vůbec za co. A čím se byste mi nedala? Co? Tak tam napište, nebo já si už nemůžete. 727. Tak jo, ještě jak já jsem Lukáš. Ahoj, ještě mě. A nějakou vždyčku k tomu máš? A, tak jo, děkuju. Ahoj. Ahoj. Počkej, Derdila! Ty pičoj! Jej to docela jde o budista. Pičoj, ty pomeň. Ty jsou rychlí. Derdila!